vítám vás na výstavě Václava Kočího. Jsem moc rád, že se nám snad letos daří dobře prostřídat, co v galerii můžete vidět. Václav Kočí v rozhovoru s Michaelou Bancetovou pro ČTA v loni v únoru řekl: malba mě musí přitahovat, polapit. Pak je to skutečně ono. Přitahuje jej, jak sám říká, banálnost v kontrastu k auře tajemnosti. Zajímá ho vrstvení barev na obraze, ne však dnes tak rozšířené pohyblivé obrazy. Je předním představitelem současné tuzemské abstraktní malby. Já osobně jsem se s jeho díly prvně setkal v galerii současné malby ostrovského divadla Antonína Dvořáka a na první signální mě zasáhly. Proto je vystavujeme v naší galerii v jakési pomyslné návaznosti na výstavy konkretistů, tedy Radečáků, kteří k nám jezdí pravidelně. Václav Kočí absolvoval Fakultu výtvarných umění VUT v Brně, kde prošel ateliérem Petra Kvíčaly. Magisterský program zakončil roku 2006, doktorantské studium završil o 4 roky později. Pracuje s geometrií, rytmizací, barevností a skrytými významy. Od roku 2011 je hlavním pořadatelem a nyní uměleckým ředitelem festivalu otevřených ateliérů Open Studios Brno. Inicioval první ročník Open Studios Ostrava. Žije a pracuje v Brně. K malbě, jak sám říká, byl přitahován od dětství. Pořád něco kreslil, maloval a vyráběl. Na střední škole si uvědomil, že ho to naplňuje a chtěl by v tom pokračovat. Přihlásil se na brněnskou FAVU, kde ovšem napoprvé neuspěl. Proto se přihlásil na její přípravku, kterou vedl profesor Petr Kvíčala a jak sám říká, dalo mi to obrovský impuls. Dostal se na FAVU a studium mi změnilo život. Škola mi poskytla bohatý základ v podobě impulsů, inspirace, důvodů a motivací, vědění a zručností. A nasměřovala mé přemýšlení nejen o umění, ale i o světě a o sobě samém. Ten titul té výstavy As Natural as Breathing, co znamená tak přirozeně jako dýchání, vlastně nějakým způsobem uzavírá nebo komentuje to, jak vlastně jsem v poslední době začal přemýšlet o tom, co výtvarné umění je pro mě, co znamená, co vlastně dělám. Já v poslední době si uvědomuji, že mám hrozně rád jako příběhy, který nejenom jako v televizi a v literatuře a v kině a já nevím kde. Ty příběhy, které vlastně se dějou nám samým a my jim říkáme jako život, nebo často je jako nevnímáme, protože tak nějak plyne. A když se na tím začnete zamýšlet, co vlastně se vám každý den jako děje a co přichází vám do cesty, jak to na sebe navazuje, věci jsou spolu provázané, tak mě začíná jako občas připadat, že ať děláme, co děláme, ať tomu dejme tak, jak se říká, tak zvaně naproti, tak nějakým způsobem už to předurčený je a mě ten příběh baví jako prožívat a nějak komentovat. A ten text, který jste dneska zvolil, pro mě vlastně krásně uzavírá nějaký kruh tady tohohle toho hodnocení a přemýšlení, protože je tam celá řada momentů, jo, který jste tam prostě zmiňoval. Ten text s Míšou Bancetovou byl hrozně vlastně krásná příležitost, jak ty věci nějakým způsobem zhrnout a vlastně sformulovat po strašně dlouhé době. A říkám tam věci, které jsem vlastně do té doby moc jako neřekl. Nebo prostě jsem je neřekl takhle otevřeně. Yeah.
Český Třebovi jsem poprvý, jak teda vlastně jako fyzicky, tak i s výstavou, ale já hrozně moc do východních Čech jezdím kvůli tomu, že jsem součástí nebo takovým externím členem klubu Konkretistů z Hradce Králové, takže mám v Hradci téměř každý rok jako výstavu, nebo jsem vlastně zvaný na výstavy. Letos jsem tam měl dokonce solovou výstavu na Art Patru Magistrát s Pavlem Hájkem a zároveň jsem v červnu měl výstavu v Chrudimi, galerii Karla Pipicha s Martinou Vítkovou a Zuzkou Bartošovou, takže ve východních Čechách jsem jako doma, mám to tady hrozně rád. Jezdíme sem i ze studenty do Kuksu kreslit barokní architekturu, ale v Třebovi jsem teda po hřichu poprvý, ale o to větší radost toho mám. Ta výstava samozřejmě a priori jako není jako komerční, ale samozřejmě pokud by někdo chtěl, tak ty obrazy jsou povětšině k dispozici, takže stačí kontaktovat galerii nebo mě a můžeme se domluvit třeba na nějakým odkoupení. No tady na té výstavě aktuálně ukazuju vlastně dva takové proudy, kterých se teďka pohybuju. Jedna je vlastně takový, to je velká většina, dominantní část té výstavy je z abstraktních obrazů, který pracují s velkými jako geometrickými plochami. A pak jsou tady dva malí, který zastupují takový druhý program, který ten zakodovaný text, který v tom je, tak zpracovávají vlastně skutečně použitím typografie, která je nějak manipulovaná, ale zároveň vlastně pořád čitelná. Takže z toho písma se stává do určitý míry abstraktní systém, který ale pořád nese informaci, která je vlastně k přečtení. Václava Kočího jsem se setkal poprvé v galerii vlastně divadla, v divadle Antonína Dvořáka v Ostravě, kam jsem přijel na operu a oni mají v předsálí vždycky výstavu. A ten den byla zahájena výstava právě Václava Kočího. Je třeba říct, že v naší galerii v České Třebové se snažíme konkrétní věci, ať už to jsou objekty nebo malby, vystavovat každoročně, takže je to vlastně v rámci takového volného cyklu abstraktní malby, řekněme. Vystavoval tady Jaroslav Jebavý, vystavoval tady Štěpán Málek a další. Čili je to vlastně návaznost, ovšem takhle obří plátna jsme tu asi ještě nikdy neměli. Je třeba říct, že je to zvláštní, ale zájem o naší galerii, o naše výstavní prostory je velký. My se snažíme samozřejmě prostřídat techniky, tak aby nešly po sobě vždycky malby, aby nešly po sobě vždycky fotky, několik výstav. Čili jsme ten kurátorsko-dramaturgický plán už vlastně přesáhli konec roku 2024 a už teďka víme, co se bude vystavovat v první půlce roku 2025. Samozřejmě jsou tu výstavy, které k nám do České Třebové patří primárně. To jsou výstavy naší výtvarné skupiny Maximilián, to jsou výstavy naší základní umělecké školy, stejně jako Univerzity třetího věku. A vedle toho tedy máme ten náš volný cyklus výstav Přátel výtvarného umění. Konkrétně příště je to vlastně pokračování výstavy, která skončila minulý týden.
Dohodli se dva výjimeční sochaři, a to Mojda, tedy David Moješčík, a Pavel Vociál, Paul Voka, na společné výstavě. Výstava Davida Moješčíka už proběhla, Paul Voka to měl jeden objekt a po Václavu Kočím bude mít solo výstavu právě Paul Voka s jednou sochou od Davida Moješčíka. Čili bude to opět výstava soch, ovšem ne soch standardně klasických, abyste si to uměli představit. Paul Voka je vlastně performér, vychází z věcí, které nás normálně obklopují a z nich vytváří umění. Čili se můžete těšit na velké objekty v naší výstavní síni, které zároveň doplní Paul Voka video artem, čili na stěnách, nebo minimálně na té jedné velké stěně za mnou, se bude projektovat jeho vizuální, výtvarné video umění. No a jelikož jsme tu dlouho neměli výstavu fotografickou, tak jsme naplánovali hnedka po Paulu Vokovi výstavu černobílých fotografií Karla Ševčíka, na kterou se moc těším. To potom bude střídat teda výstava Maximiliánu a Univerzity třetího věku. Ovšem novinka je, že výstavní síň bude využitá i celé prázdniny. Jelikož se letos připomíná několik kulatých výročí bratří Stránských a zároveň také výročí Velorexu, tak celé prázdniny u nás poběží výstava právě na téma Velorex, kterou potom na podzim budou střídat další výstavy, ale chci zmínit ještě minimálně tu prosincovou, protože na prosinec ve spolupráci s Městským muzeem chystáme výstavu fotografií Karla Plicky, který letos opět slaví kulaté výročí. A pokud já vím, tak tady solo výstavu, byl tady několikrát zastoupen, ale solo výstavu tady Karel Plicka nikdy neměl. A jeho fotky, myslím, všichni důvěrně znají z těch krásných obrazových publikací, které vycházely zvlášť v 80. letech.